A než se nám všechno připraví, tak já si ještě jednou dovolím poděkovat našim sponzorům a tentokrát Canvit SRO. To je společnost, která věnovala krmné přípravky Paula Granula Bamlsky pro koně pro umístěné této soutěži. A samozřejmě první dva se mohou těšit na přípravek Actus Aptoflex od našeho veterinárního týmu Equivetka Alion Pharma. No a vypadá, že dekorování je v tuto chvíli připravené, takže pojďme na to a startujeme od osmého místa. Bára Malinovská a Jezdci CZ, to je dvojce, která nám dojela na osmém místě. Soutěží stupně ZM na limitovaný čas. Sedmé místo, Lidie Švástová, JS Dumbbell. Lidie Švástová a Lukáš 25. Na šestém místě nám dojela dvojce Alistar a Michaela Nováková, dvojce reprezentují jezdeckou stáj VES. Čtvrté místo zásluhou patří dvojici Širin a Petra Krejčířová. Dvojce ze stáje Bílý kámen. Pardon, já jsem přeskočil pátě, omlouvám se, to víte, začínáme ze závodem na prvou době. Michaela Linkeová, TH Equiku, to je páté místo, Korý 1 a na čtvrtém místě pak Petra Krejčířová a Širin. Tak to je to správné pořadí. Máte místě, máme oddekorováno, tak já tedy ještě jednou omlouvám se Petře Krejčířové za to prské uvedení, ale teď už může k nám Petra Krejčířová, Širin, čtvrté místo této soutěži. Třetí místo, bronzová příčka, Jaroslava Špurková. Dvojce z jezdecké stáje Bakovského potoka. Jaroslava Špurková, sedle Ford Gidon Rose. No a postupujeme na bedně vítězů ke druhému místu. To zaslouženě patří dvojici z jezdeckého spolku koně Úheřice. Ares sedle s Adélou Vackovou. S nejmenším rozdílem od limitovaného času si pro první místo dojel Tomáš Žůka a Nakaro, dvojce z TH Equi klubu. Jdeme se těšit na to, jak nám Tomáš uvede šesté kolo první dnešní. Hele! No, nezbývá, než pogratulovat vítězi, poblahopřát všem umístěným a poprosím tedy o dnešní první čestné kolo, které nebude hned, Tomáš ze země nebude, sední. Takže to zbyde na druhé místo. Je to vaše, dámy a pánové, prosím, toto. Je šestice
nejlepších z této soutěže, která se vám předvádí v dnešním prvním čestném kole. Čestné kolo pod vedením Adély Vackové. Inteligentní kluci.